Klára, jak by bylo řečeno, dnes 14. dubna 2013 jsme na Pitstále a nám krásně svítí sluníčko, jak vidíte, stíh už nám trošku změkl, ale jak se říká, vítr, ano, severovýchodní, stratocumulus cumulus a já bych řekla, že dneska podmínky na lyžování ideální stav. Letošní skýter se zlepšil proti loňsku a myslím si, že to bylo dostatečně znát. A to byla perfektní frankovka večer po večeři. Fakt jako jednička. Fakt, vy jste blbý kluci. Já už toho mám dost. Už běžím! Byla taky dobrá zkušenost prostě, že testéři měli možnost si opravdu vyzkoušet na různých površích svým způsobem všechny modely. Ty to bereš moc odpovědně, babi se ti tady nelíbili, co povídáš.